Debile, jsi debil! Vole, byla se mnou hořící, rozumíš? Ty pěkně byla. Dokážeš to pochopit, ty šáčko? Ona se do toho ohnula. Ale jsi vypatlený, vykumovaný, vole. Vládo, sáska byla do hlavy. Sáska byla do hlavy. Sáska byla do hlavy. Vlado, to úplně stačí, že to bylo do hlavy a zblízka, jsi úplně blbej, že lpíš na detaile. Hlavně Michal řekl, že do mě vůbec nehodil. On řekl, že do mě vůbec nehodil a hodil do mě. Ty jsi hloupý, víš toho. Pro mě jsi strašně hloupý. Já že můžu někomu říct, že jsi debil a hloupý, takže jsi chytrý. Ne, ty jsi prostě opravdu. Že umíš umí nádobí nebo vařit? Já ti to ty říkám. Ty jsi nejchytřejší na světě. No ne, já ti říkám, že jsi prostě debil a hloupý. Já chci, abys to věděl. Ale prostě. Ty jsi mě to samé, Vlado. Ty jsi hloupý, nech toho. Ty jsi hloupý, jsi nejhloupější.